A Král. Domácí s Dopitovou řadou. V obraně jako obvykle Tejkl s Flašarem. Slavík. Tejkl. Slavík. Znovu Tejkl. Střela a je to branka. 10 sekund před vypršením přesilové hry střílí Petr Tejkl. Velmi důležitý gól. Když na ukazateli skore je 18. minuta a 28. sekunda první třetiny. Tejkl si vyměnil dvakrát kotouč s Michalem Slavíkem. Trefil tyčku. Chyba obrovská a je tu gól, který rozhoduje, dává ho Rostislav Vlach po fatální chybě zlínského hráče za brankou. Titul putuje do Vsetína. Po 18 vteřinách prodloužení hokejisté Vsetína potvrzují svou obrovskou formu, svou pouť. Jaškin. Polcar. Je tam Jiří Weber a Jiří Dopita před brankou. V tom prostoru. A je to gól. Po střele Jaškina tam ještě někdo vtečoval. Vypadá to na Jiřího Dopitu. Chyběly centimetry. Ale teď už je to gól. Sršeň trefil levý horní růžek. A teď to je už zlé pro domácí. Risk bez brankáře. Místo Bígla skočil na led Richard Král, který si tedy přece nám závěru zahraje, ale obrovská šance a je to gól, který dává Alexej Jaškin. Je rozhodnuto. Zvyšuje na 4-2. Znovu ten smrtící úder. Realizovaný naprosto dokonale, řekl bych po Paterovsko-Procházkovsku. Zase ti mladíci. Takhle by to možná ani naši reprezentanti nezvládli, protože toto byla mistrovská klička. Velká šance a je to gól, David Výborný. Po dalších zmatcích ve vsetínské obraně. Čas 8:28 a podívejte, jak se raduje Pegas Arena. David Výborný dává úvodní branku třetího finále. 6 útočníků a už běží poslední minuta třetí třetiny. Dopita sráží Ptáčka a střela míří do prázdné branky. Je to gól a Vsetín už je jistým vítězem tohoto finále. Do prázdné klece tam napálil puk. Je Burger. Tomík míří do odkryté branky a dává gól. Čas 59:56. Spartané už to nevydrželi na střídačce a naskákali na brankáře Břízu. 4 vteřiny před koncem dává Tomík. Janecký zastavil Beránka, ale ten se ještě snaží vybojovat puk. Nakonec Duda. Sup před brankou a Slavia vede 1:0. Čas 33:14. Beránek s Dudou připravili šanci pro Michala Supa a nejlepší střelec Slávy. Dává razítko na zlínský titul. Zcela určitě, ale teď tam byla vidět ta práce Rosty Vlacha, který potvrdil ty zkušenosti. Vyhrál to v poslední důležité bůli v obrané třetině Zlína. A teď vlastně dal možnost Balaštíkovi uzavření vlastně skorem. Puku první Galvas.
velice velmi chytré, protože se podíval. V čase 58-17 ještě po třetí a naposledy udeřil Michal Sivek. Rychlý protiútok potáhl tradiční blesk na bruslích Petr Ton. Našel Netík ještě na druhou stranu Klatinovi a Sparta vede 2-0. Nádherná trojkombinace v čase 21:56. A Jaroslav Hlinka hned poté, co se vrátil z trestné lavice, zahájil další spartanský gólový. Nakonec se Slavii podařilo dát i čtvrtý gól, ale ten byl dost kuriózní. V úvodu 58. minuty ho rozhodčí Hradil s Husičkou přisoudili obránci Jiřímu Vašíčkovi. František Sklenaný už dnes jednou skóroval, dával druhý gól ve vlastním oslabení. Lukáš Pek se trefuje v čase 52:39 a Dolní Kamená se třese v základech. Karlovy Vary vedou 4-3 a otáčejí zápas z 0-3. Neuvěřitelná záležitost podání karlovarské Energie, Který rychle vyslal dopředu Radovana Somíka a ten od levého mantinelu vstřelil zlatý gól. Po 5 letech tak znovu rozpoutal pardubické oslavy titulu. David Květoň, u něj Malík. Krajíček. Rychlá souhra s Peterkem a Jan Kotelec zvyšuje na 5-1. Taky v tomto zápase Třinec využívá přesilovku a je to celkem 28. využitá početní výhoda v play-off. Zcela sám v útočném pásmu, ale teď už tam najel Tomáš Zohorna a ještě může pokračovat Kolář, odkrytá branka a Jan Kolář zaokrouhluje svůj počet gólů v nejvyšší soutěži na 100. A především ještě výrazněji přibližuje Pardubice k titulu. Stav 1-5. 11 minut a 12 sekund do konce třetí třetiny. Ale obrovská šance a je to gól! Martin Straka dává gól a Plzeň má svůj titul! Oba týmy kompletní, ale šanci má Ondráček a znovu Čiliak. Ne, je to gól, Ondráček skóruje. Čiliakovi ten puk propadl. Čas 41:24. Teď je Tkotouč před prázdnou bránou a Hýbl ho s Lukešem dovezou do sítě. Litvínov vede 2-0, 15 sekund před koncem a hráči Litvínova už vyhazují hokejky nad hlavy. Obrovská radost, naprosto nekontrolovatelné nadšení v černožlutém na litvínovské střídačce. Co se stalo na modré čáře? Rozhodnuto, Martin Bakoš nakonec tou svojí zkrácenou hokejkou zařídil, že se Liberec stává 10. městem na mapě českých hokejových mistrů, nebo 15. pokud budeme počítat i československé šampiony. Každopádně Masarykův pohár budou letos oslavovat pod Ještědem. To byla krásná střela ze zápěstí, tam Martin Bakoš chvíli čekal, jestli nebude tu situaci rozehrávat, jestli nebude využívat tu situaci 3-2, ale nemělo to hloubku, nemělo to ani šířku. Takže... Brněnské střídačky, Erat, Krejčík a má volno v červené čáře a může vystřelit na prázdnou bránu. Zvyšuje na 5-2, 60 sekund.
Poslední vítězství Komety na cestě za 12. titulem. No, řekl bych trošku symbolicky jako Krejčík, protože patřil playoff a zejména v téhle sérii. Kometa dostává hru z vlastní třetiny. Krajíček. A Hynek Zohorna se dostává k puku a to je obrovská šance. Ještě Zohorna doráží a je to 4-1. Tak ten pokus Martina Nečase zablokovala dvojice Krajíček Musil, ale Hynek Zohorna se připojuje ke svému bráchovi Radimovi a oba dva mají gól v tomhle finále. Číslo 5. Čas 55:37. Prostor, zkusil to na branku a tyčka! Ještě do bruslení a nakonec se to podařilo Třineckým. Interverek ukázal svou sílu a 76 sekund před koncem třetí třetiny vede Třinec 4-2, je blízko ke druhému titulu. Hledá přihrávku, nakonec si vybírá Gernát a Gernát má Třinec. Martin Gernát využívá přesilovku. Čas 51:17. No i Proskoček to udělal opět skvěle, on se nechtěl unáhlit s tou střelou, přestože tam byl, ale jako pravák zprava to neměl přes ten blok jednoduché, takže se snažil najít ještě svého spoluhráče na druhé tyči, ale výborný obranný zákrok od Liberce mu tuhle přihrávku přes okejku. Vladimír Svačina, autor toho hodně diskutovaného vítězného nájezdu ze semifinále číslo 2 proti Mladé Boleslavi. Vladimír Svačina proti Juliu Hudáčkovi zvyšuje na 2-0. Čas 15:48 a Vladimír Svačina ukazuje, proč si ho Václav Raďa vybral, protože to je mistr na tuto herní disciplínu. No, Hudáček se snažil ustát celou tu situaci. Sandič, ale mají ho znovu domácí. Kapitán Petr Vrána a tohle je dobrá pozice pro Marka Daňa, který po druhém letošním playoff skaluje do prázdné branky. A tady už to pro Třinec vypadá na další zlatou oslavu. Čas 58:48. Marko Daňo a jeho druhý gol ve finálové sérii. Už po tom druhém gole powerplay Třinec ti hráči vědí. Horčák pod tlakem Mandáta, Čienčala, Daňo, čerstvý ze střídačky, Marko Daňo, zkusí předbrankového prostoru a tohle je gól! Třinec rozhoduje a má 5. extraligový titul v řadě! A je to jméno, které jsme zmiňovali, jméno hráče, který začal tuto sezonu v Pardubicích, David Čienčala.